Dneska byl náročný den, vstávali jsme v 6 hodin, jsme na letišti, letíme z ostrova Jeju do Busan. Všechny z korejského Ilju, zrovna se nacházíme u takového krásného chrámu, kam nás vyvezla úžasná lanovka. Máme za sebou spoustu tréninků, je tu chladno, fouká tu vítr a jsou na nás všichni hrozně hodný, hrozně si to tady užíváme, jídlo je výborný, večer nás čeká další trénink. Yeah.